Od pondělí 5. listopadu má Příbram zvolené nové vedení. Hnutí ANO ovládlo všechny uvolněné, tedy placené funkce ve vedení města. Pojďte se podívat společně s námi, jak to tam vypadalo. Ustavující zastupitelstvo zahájil úvodním slovem starosta města. Pak už přišel na řadu první bod, takzvaný slib zastupitelů. Kdy přistupovali jednotliví zastupitelé k řečnickému pultíku a hlasitým slibuji, podáním ruky starostovi města a podpisem stvrdili svůj mandát. Po složení zastupitelského slibu obhájil ve volbě pozici starosty lídr kandidátky hnutí ANO Jindřich Vařeka, který byl zvolen 24 hlasy. Jak bych ho zhodnotil, asi proběhlo tak, jak se možná i dalo očekávat. Bylo tam nějaké vzájemné špičkování, zřejmě je to věc, které se nevyhneme ani v budoucnu, ale spíš jde o to, aby zastupitelstvo v budoucnu dokázalo rozhodovat jednotně a bavit se o věcech pozitivně a ne dělat si vzájemně truci. Tak tohle, ten optimismus já pořád ještě mám, že toto by se mohlo v tom příštím zastupitelstvu, v tom nadcházejícím volebním období tedy povést. Vy sice nejsem nováčkem v této funkci, ale přesto se vás zeptám, co budou vlastně vaše první kroky teď po znovu zvolení. Tak my už se připravovali, samozřejmě, že jsme se připravovali na tu chvíli, kdy budou noví členové rady místostarostové a starosta znovu zvoleni, takže my víme poměrně jasně, co chceme v tuto chvíli. Spousty materiálů je připravených do rady a rada se bude muset chopit práce a nezávidím těm novým členům, kteří přijdou na tu svoji první radu a budou mít před sebou tu horu těch dokumentů, takže budou se muset tím prokousat. No. Na místo prvního místostarosty byl navržen jediný kandidát, ekonom Martin Buršík z hnutí ANO, který byl zvolen celkem 16 hlasy. Co budou vaše první kroky jako místostarosty? Pokud jsem dobře poslouchal, tak budete mít na starosti finance. Ano, je to tak. Myslím si, že první kroky určitě povedou směrem ke schválení rozpočtu, ke schválení vlastně těch detailních rozpočtových částek. Zeptám se ještě, budete mít na starosti jenom finance nebo ještě některé oblasti? O tom ještě nevím, co všechno vlastně budu mít na starosti, ale už se to rýsuje. Druhým místostarostou byl zvolen Jan Konvalinka z hnutí ANO, který je současným ředitelem Centra sociálních a zdravotních služeb města. Ten byl zvolen 15 hlasy. Pro mě to zasedání bylo velmi nové, protože jsem byl vždycky zvyklý na to koukat se na zastupitelstvo z auditoria, teď tedy jako zvolený zastupitel. Byl jsem rád za to, že zastupitelstvo proběhlo v klidu a bylo konstruktivní, takže mé pocity jsou příjemné. No a zeptám se stejně jako vašeho předřečníka, co budou vaše vlastně první kroky? Moje první kroky povedou na radnici. Tak, abych se postupně dále a hlouběji seznamoval s agendou, která mi bude příslušet a zároveň moje další kroky povedou k předání ředitelského místa v Centru sociálních a zdravotních služeb, protože tyto dvě funkce společně vykonávat nelze, takže to budou moje kroky v nejbližší době. Následovala volba neuvolněných radních. Za hnutí ANO byli zvoleni Zora Brožíková a Petr Roter. Společně s ANO v sedmičlenné radě města ještě usedne Svatopluk Chrastina, který však na ustavujícím zasedání chyběl a je jeden ze dvou zastupitelů za ODS. Dále byla do rady zvolena zastupitelka hnutí Příbramáci pro Příbram Renáta Vesecká. Koaliční partner z minulého volebního období, strana TOP 09, se již na vedení města podílet nebude. A co nám k tomu řekl jejich lídr? Máme po ustavujícím zasedání zastupitelstva. Vy jako TOP 09 jste podpořili například nového starostu nebo staronového starostu Jindřicha Vařeku, ale některé členy rady jste nepodpořili. Proč tomu tak bylo? Ano, je to z toho důvodu, že ctíme výsledek voleb. Hnutí ANO vyhrálo a rozhodně má právo nominovat si kandidáta na starostu. A také, když hodnotíme pana starostu Jindřicha Vařeku v kontextu polistopadové éry, tak ho považujeme za dobrého starostu, čili náš hlas si získal. Řada lidí tím možná bude překvapena, protože jsme měli výměnu názorů v novinách, na základě které by se dalo předpokládat, že ho nepotřebujeme.
podpoříme, ale je třeba rozlišovat náš nesouhlas s avantgardním experimentem, jak ho sám nazval, v souvislosti se skládáním nové koalice, nekoalice a důvěru, kterou si u nás získal za uplynulé 4 roky. Co se týče rady města, tak tu jsme nepodpořili z toho důvodu, že nechceme hodnotit odbornost či neodbornost jednotlivých nominantů, ale jde nám v principu o to, že nesouhlasíme s rozdělením moci. Hnutí ANO si v 7členné radě uchovává jak pozice starosty, obou místostarostů, ale ještě dalších 2 radních, čili 5 ze 7 členů rady, a těm ostatním nechává drobty, a to je v rozporu s tím, co hlásali, že budou respektovat výsledek voleb, nebo také, že chtějí rozdělit vládnutí nad městem napříč celým zastupitelstvem. Nám to spíš připomíná snahu o absolutní ovládnutí všech rozhodovacích pravomocí a z toho důvodu jsme nové vedení města nepodpořili. Zvláště na sociálních sítích se o tom hodně diskutuje a spousta těch diskutujících je mrzí, že TOP 09 nebude ve vedení města. Jakou vy vidíte jako další úlohu vlastně TOP 09 v zastupitelstvu? Tak nás pochopitelně také mrzí, že se nemůžeme podílet na dokončení projektu, které jsme společně s hnutím ANO započali, ač výsledek voleb napovídal tomu, že by to mohlo naše spolupráce pokračovat. Když to převedu do řeči čísel, tak TOP 09 a hnutí ANO by dohromady měla v zastupitelstvu téměř 70% mandátů, což je silný mandát. Nicméně vítěz voleb měl jinou myšlenku, my ji v tuhle chvíli respektujeme a zítřejší dnem přijímáme opoziční roli a budeme dohlížet nad tím, aby hnutí ANO a jejich spolupracovníci pokračovali v cestě, kterou jsme pomáhali v uplynulé 4 roky formovat. V opozici budou i 2 zastupitelé za Šanci pro Příbram. Jejich lídr nám také zhodnotil toto zastupitelstvo. Děkuji za otázku, asi nic překvapujícího. Ustavující zastupitelstvo proběhlo, řekl bych, ve slavnostní komorní atmosféře. Trošku mě překvapilo, že to bylo komorní až ve smyslu toho, že to bylo skoro ponuré. Ale asi se nečekala žádná překvapení, vítěz voleb je jasný, my jsme včas vítězi pogratulovali, protože jsme demokraté a vnímáme to, že vítěz voleb se ctí. Krátce jsme promluvili o tom, co bychom chtěli z našich programových bodů upřednostnit, něco jsme slíbili našim voličům a uděláme všechno pro to, abychom ten program mohli naplňovat. Pan starosta, nově zvolený pan starosta, mluví o tom, že nebude hledět na politické dresy, na politická trička, takže je docela dobrá naděje, že kdo přijde s něčím smysluplným, takže má velkou naději na to, že ten návrh může být přijat, takže za mě v tomhle směru naprosto pořád. Teď nás čeká pracovní setkání, nebo už vás čeká pracovní setkání zastupitelů v prosinci a tam by se také měly určitě volit už výbory kontrolní a finanční. Budete mít zájem třeba v nich působit? Tak určitě ano, podle mojich informací 17. prosince opravdu bude první řádné zasedání zastupitelstva města a já považuji za naprosto logické a řekl bych dokonce, že Šance musí být oslovená první, protože pokud bylo od začátku řečeno, že právě Šance je největší opoziční klub, takže my kontrolní a finanční výbor očekáváme, že nám bude nabídnout, jinak to jsou výbory, které jsou ze zákona, takže musí být ustanovený, rádi tu zodpovědnost přijmeme a je to naprosto v pořádku, pokud má fungovat zastupitelská demokracie, tak musí fungovat na bázi kontroly veřejné správy. Tak máme po ustavujícím zasedání, tak ty jsi nový zastupitel, tak jak bys ho zhodnotil? Dobrý večer, já bych na začátek chtěl poděkovat všem občanům, kteří k volbám přišli a obzvláště velké díky těm, kteří podpořili právě nás. Já jsem byl jako občan u minulého ustavujícího zastupitelstva, bylo vidět u občanů jakési nadšení, euforie, lidé tleskali, na jejich tváří byl vidět úsměv u nově zvoleného vedení. Dnes tomu tak nebylo, přišlo mi to takové ponuré, lidé nadšení nebyli, jestli to bylo z toho důvodu, že se opět ustavující zastupitelstvo konalo v retrosále úřadu práce, anebo nově zvoleným vedením.
Teď vás čeká už pracovní setkání zastupitelstva, které bude 17. prosince. Tam by se měl volit kontrolní a finanční výbor. Budeš mít třeba zájem v něm pracovat? Určitě zájem mít budu. Já jsem doposavad byl členem finančního výboru a byl jsem v komisi pro realizace majetku města. Jestli ta možnost do budoucna bude opět, tak se jí rád ujmu. Tak takhle vypadalo ustavující zastupitelstvo v Příbrami. Velkou zajímavostí toho všeho je, že spolupráce mezi hnutím ANO, ODS a Příbramáků pro Příbram, kteří usednou v radě města, je pouze ústní dohodou. Žádné programové prohlášení nebo koaliční smlouva se zatím podepisovat nebude. Pro zprávy Příbram Martin Poulíček.